Čau, já jsem Petr, vítám vás u nového videa. Aktuálně se nacházím na třetí etapě Stezky Českem. Dneska nás čeká poslední večer. A já jsem si říkal, že stejně jako loni, by i teďkon bylo příhodný natočit nějaký můj gear list, natočit ty aktuální pocity z toho gearu, který mám, protože jsem ho trošku změnil od minulého roku. Mám nějaký novinky, takže já vám to tady teďkon všechno vyskládám, ukážu, zdůvodním, proč to mám a tak. A třeba to někomu z vás pomůže k tomu, aby si udělal jasno v něčem, co tahat nebo ne a tak. A chtěl bych říct jednu důležitou věc. Já možná na to téma ještě budu točit samostatný video, který se bude jmenovat Jděte si jako svoji cestu nebo svůj trail, jo? Nenechte se ovlivnit někým jiným, jak to chodí on, jak rychle, s čím chodí, co tahá nebo tak. Každý člověk si musí přijít na ten svůj konkrétní gear a vybavení, který jemu vyhovuje, jeho potřebám. Někdo si rád přispí, někdo zase je rád fakt lehký na cestě, někdo si rád rychle uvaří, někdo zase vařit nepotřebuje. Prostě každý si to jděte po svým a žádný gear podle mě není špatně. OK, začnu klasikou, co mám venku. Tyvek, to je jasný, mám velký Tyvek. Z důvodu toho, že ho používám jako podlážku pod stan a i případně, kdybychom spali někde venku, tak abych měl... ten vítr je debilní. Případně, kdybychom spali někde venku, tak abych měl pod sebe taky nějakou podložku. Samozřejmě v rukou mám hole Fizan Compact 3. Jsou to ty třídílný, což znamená, že je složíte třeba takovýhle velikosti. A to mě přijde v pohodě. Přijde mi to lepší, než tahat sebou ty čtyřdílný. Za prvý tyhle ty tuším, že jsou lehčí. To si nejsem jistý, ale myslím, že jsou lehčí, no. Takže si myslím, že to je lepší varianta, nebo pro mě určitě. Mám tady pláštěnku, nakonec jsem ji i dneska použil, protože trošku pršelo. Je to Sea-Doo Summit, nějaká taková ta mega lehoučká pláštěnka. Na sobě mám Ultra Trail Timp 5, ty nový Timpy. Jsem s ním docela spokojený, nohy mi docela drží, takže asi docela dobrý. Mám pod tím InGigi prstové ponožky, ty jste viděli určitě v minulých dílech taky, ty mám furt ty stejný. A mám furt ty stejný návleky na boty, i když teda je pravda, že už jako vypadají poměrně jetě. Na sobě mám nějaký prostě běžecký no-name kraťasy, pod tím mám Styx boxerky, mám vlastně ještě jedny tady vypraný. Mám tady ještě jedny vypraný, takovýhle boxerky nosím. Tak ty stejný mám na sobě teďko, že mám dvoje, kdyby to někoho zajímalo teda teďko. Garmin 10 MK2i, moje hodinky, které používám primárně jako potapičský počítač, ale taky mi trackujou, kolik toho ujdeme. Můžu vám říct, že dneska jsme ušli nějakých 22 km. Tak, pod bundou mám Icebreaker tričko merinový s krátkým rukávem, pak tady mám tady tu, tuším, že to je Montane, a nejsem si jistý, péřovku, kterou mám taky, už po třetí na stezce, takže je úplně to stejný. Mám tady pořád nějakou kšiltovku, trackerku, takovou jako pěknou, co nejlehčí, co saje pod, dobře. Mám Ultra Human Ring, kterým si měřím spánek, který teda, jak jsem zjistil, taky na trailu mega úplně k ničemu. Tak, jdeme na to velký. Všechno mám naložený vodou. Horní kapsa batohu Gossamer Gear Gorilla, 50 litrů. Mám tam nějaký špagát, abych rychle mohl sušit. Mám tam takovouhle peněženku. Mám tam takovouhle Mighty Wallet peněženku a svíčku na večer, aby byla nějaká romantika taky. Rozhodně ještě takhle na začátku videa musím dodat, že drtivou většinu tady těch věcí, kterou tady vidíte, tak můžete koupit na e-shopu pod 7 kg nebo případně se stavit v jejich kamenném obchodě. Děkuju moc za podporu, tyjo, vážím si to, jak to funguje, tak jako přátelsky s nima a baví mi to a díky nim můžu takhle pro vás i zkoušet nějaký díry a říkat vám svoje pocity z toho, třeba vám to pomůže v tom výběru, jak jsem říkal. Tak, zvenku. Si suším druhý InGigi ponožky prstový, ty jsou vypraný, tak je suším. Ty tady mám zrovna bordel. Mám tady 1,5 litru vody, pak tady mám změnu, to je asi důležitý. Tady možná nevím, jak moc dobře to bude vidět, ale na druhé straně mám láhev normální klasickou, kde mám takový to víčko s tím násosíkem, který doma koupíte v podstatě ke každý vodě. A nějakou no-name random prostě tady tu hydratační trubici, kterou prostě jsem si tady takhle přidělal. No a díky tomu vlastně já můžu za cesty pít, je to mega dobrý, takový jednoduchý řešení. Já jsem se bál toho hydropeku, že by mi to vadilo to tam dávat a podobně. Ještě to promyslím do příště, ale tohle mi zatím docela vyhovuje. Ano, mé, když jdu, tak prostě kdykoliv se můžete napít, takže to se mi docela osvědčilo. Tady na straně mám nějaký rychlej snack, teď tady mám jednu korny a nějaký zbytek, nějaký myslej tyčinky. A mám tam při ruce nožík, který jsem stejně jako každou etapu Stezky Českem nepoužil, ale mám ho. Je to takovejhle maličkatej lehounkej nožík prostě, no, k ničemu.
na batohu mám zezadu nějakou takovou trošku jinou tu vložku, která by měla víc odvětrát záda, upřímně to moc nefunguje, protože záda se vám stejně potí jako kráva. Určitě ten Osprey, co mají kluci, ten novej Exos Pro, tak ten si myslím, že je fakt vyřešený skvěle a ten poměr cena, výkon je podle mě brutální a kdybych si mohl teď vybrat, bych šel určitě do něj. Nějaký no-name sluneční brýle. Tady boční kapse mám bezdrátový sluchátka Sonelink Buds S, jeden C-čkovej kabel, jednu Nightcore powerbanku, ty mám ale dvě dohromady, jo. Ty mám dvě, ale tady mám jednu a jednu mám potom v batohu. Když jsem u té elektroniky, tak mám tady iPhone 15 Pro Max a stojí na takovým mini pidi stojánku od Joby, který je podle mě absolutně skvělý a plně minimalistický. Dneska na večer tady mám teda kolču, ale to není součástí normální výbavy. Já si podívám, jestli to furt jede. Zvenku batohu mám zase na večerní oslavu, že jsme došli třetí etapu, tak mám tady voříšky. Mám tady nějaký rychlej půpkit, lomeno helpkit, lomeno nevím, mám tam antistick, antikulomas, mám tady freshfella, prostě ubrousky, ty nesmí chybět od Angry Birds. Mám tady trošku odstříknutýho repelentu, používal jsem jednou, včera večer. A mám tady zbytek nějakého jeleního loje, kdyby náhodou, a ubrousky. A měl jsem tam toaleťák, ale už nemám. Takže jestli něco přijde, tak bude problém. Filtr na vodu Platypu z lahví, lehkej ručník, čerstvě vypraný, péřovka. Pak tady mám ještě jedno náhradní to víčko, tady to. Moje přezůvky, nějaký random prostě pantofle z Evapěny, které jsou mega lehoučký, váží dohromady asi jako ta jedna přezůvka, co jsem měl loni. Navíc se hrozně pohodlně nazouvají a jsou fakt extrémně lehký, takže úplně super mega spokojenost. Rozkládací hrníček si tu sami, to jsem taky venku, kdybych se potřeba někde napít, nějaký studánky nebo tak, tak to měl hned při ruce. Jedno reel víčko na tu lahev, žíce si tu sami, tady ta dlouhá, titanová, nejlepší věc podle mě. Jenom bych nechtěl. A takovýhle sáček s mejdlem na nějakou případnou hygienu. Elektronika, tam jí hned nahoře v batohu, protože často dobíjím, tak abych to nemusel někde lovit, takže jí mám takhle hned nahoře. Společně s tou pláštěnkou, tu mám normálně v batohu, nemám jí takhle venku. Nabíjecí kabel na moje Garminy, který mi extrémně štve, ale prostě musím ho mít, protože ty hodinky, když je trackujou celý den, tak vydrží třeba 3 dny, 2 dny. Takže jsem je jednou tady nabíjel, takovýhle kabel velký. Pak tam mám ještě jedno C-čko, mám tam ještě jednu tu 10 000 powerbanku, mám tady nějaký adapter do zásuvky, dvojitej s jedním C-čkem, s jedním klasickým USBčkem. Mám tady nabíječku na prstýnek, no to je prostě debilita tohle, no. Takovouhle nabíječku na prstýnek těžkou. A pak tady mám tu čelovku Petzl, takovou tu úplně minimální maličkou a asi ještě jedno C-čko, takže to je celá moje elektronika. Největší novinka, kterou letos mám, je tady ten stan. Je to brutální stan, lidi. Je to brutální stan. Je to Dursten X-Mid Pro 1. Nová verze stanu z carbon fiber nebo z takový tý, prostě takový tý hustý tkaniny, nejlehčí, úplně mega hustý. Je to stan pro jednu osobu, udělaný takovou inovativní metodou, kdy používáte dvoje hůlky, fakt skvělej mega lehonkej stan s moskytiérkou, s podlážkou na dvě hůlky. Váží asi 450 gramů, plus k němu mám takhle balíček nějakých kolíků, který si musíte koupit zvlášť, bacha na to, jo, takže stačily by 4, mám jich tam pro jistotu 8, ale stačily by 4. Potom mám packliner, nějaký ten ospreácký packliner a v tom mám zbytek věcí, tady to všechno bylo mimo. Hygiena kit, tam mám nějaký špunty do uší, kartáček, deodorant, Angry Fresh Felly, mám tam zbytek toaleťáku, zubní pastu, nějaký uchošťoury, voňavku, mezizubní kartáček. To asi na každém, co chce tahat. Lékárničku, nějaký obvazy, náplasti, pár prášků, jídlo. Teď už máme málo toho jídla, takže já tam 2 čínské polívky. Mám tam 2 nebo 3 čaje, nějaký 2 tabletky hořčíkový a pak tam mám sušený maso a nějaký oříšky na snídani. Čistý triko na zítra, ve kterém pojedeme domů vlakem, to je vypraný. Takže to normálně voní to tričko. Takže mám 2 trička. Tady mám Patagonie, kraťásky, který jsem měl na sobě jenom první den, protože mají vevnitř takovouhle tuhletu vložku a to mi nevyhovuje, takže si ji asi odříznu doma. Ale bylo mi to prostě líto, ještě jsem si řekl, že to promyslím. Takže na mě takový moc hutný, nemám to rád tu vnitřní síťku, takže tady, když půjde pryč, tak možná budou dobrý a tady ty mám druhý. Nafukovací vak ke karimace, to není důležitý. Polštářek, jasný. Thermarest, takovej ten krásně naduclej. Nejlepší polštářek podle mě. KPZ-ka, ta je důležitá. Lepení na karimatku, náhradní zapalovač, náhradní špuntík, ultra důležitá věc, každý z kluků máme jeden.
kdyby se vám jeden ztratil, už jsme to zažili, není to příjemný. Není to něco, co vám překazí stezku, ale bude vás to kurně hodně štvát. A jeden náhradní takovýhle multikabel, nevím, jestli by šel, možná by nešel, jo, nevím. A super je ta karta s nůžkama, pilníkem, nožíkem a tak. Věci, co nikdy nepoužijete, ale kdybyste je neměli, tak je potřebujete. Ponožky na spaní, už jsou teda dost jetý, ty používám jenom na spaní, nějaký merinový ponožky. Vařící kit, mám doma ještě jeden titanový hrneček, novej, nakonec jsem vzal tady ten starý Kate Titanium, nebo Kate Titanium, 650 ml, podle mě nejlepší velikost, protože máte takhle to víčko a do toho vložíte takhle maličký vařič. Tady to je nějaký Robens, ale můžete ho najít obrandovaný i jinýma značkama, úplně ten stejný. Stojí asi 1000, je to údajně nejmenší vařič na světě, nejlehčí. Je fakt maličkatej, takovýhle ale nemá piezo zapalovač, takže k němu mám zapalovač. Trvá to, není to úplně dobrý, zvažuju příští rok přechod zpátky k Jetboilu. Nějak mi přijde, že kluci, že to je takový hezký, prostě si uděláte pití hned a nemusíte tady hodinu čekat, spotřebujete daleko víc plynu, takže promyslím ještě příště, jestli tady to vaření budu dělat. Každopádně mega lehký, v hrnečku mám takhle, v čepici na spaní merinový plynovou kartuši, takže to mám takhle jako takový setík. Kalhoty na spaní merinový, poslední den na stezce, merinový kalhoty. Jedny slipy jenom na spaní nebo boxerky, zase icebreaker nějaký, merino, jako taky už nejsou úplně ve freši po 4 dnech v lese, nebudu lhát. Pak tady mám dlouhý merino tričko, zase na spaní taky, jakoby termo. No a pak už tam mám jenom krasavce, Warm Peace Viking 600, péřovej spacák. Všichni kluci tady ho máme, kromě Ondry, ten má jenom 300, ale taky Warm Peace. Jirka ho má doma taky. Za mě nejlepší poměr cena výkon, spacák, ve kterém mi opravdu nikdy nebyla zima. Vím, že se na něj můžu vždycky spolehnout. Není zas tak drahej, podle mě česká firma. Myslím si, že můžu doporučit, samozřejmě je trošku těžší, ale to se nedá prostě nic dělat. No. Já mám rád takový ten spací komfort, no, o čemž svědčí i tady ta poslední věc. Karimatka Neo Air X-Lite ve verzi White, což znamená, že to je ta širší, je fakt široká ta karimatka, má asi 63, tuším. Na šířku. To je prázdný batoh, to je celý batoh. To je všechno. Všechno v kapsách jsem vám říkal, všechno je vybalený, to je celý můj gear. Nejsem si úplně jistý, jsem spokojený s tou karimatkou. Přijde mi, že se mi na ní nějak divně spí. Teď poslední dva večery jsem ji zkoušel nafouknout víc. Docela mi to přišlo lepší, tak uvidíme. Třeba prostě jenom potřebuji tvrdší podklad. Jsem mega spokojený s tím stanem, je to teda stan za brutální raketu, ale je fakt skvělej, výborný, dobrý, lehkej. Pravděpodobně na příští rok budu obměňovat tady můj batoh. Byť je jako super a mám ho rád, ještě to možná promyslím, ale jsou nějaký nový verze a vadí mi hodně, že se mi potějí ty záda. Co se mi určitě osvědčilo, je tady ten hydrovak. Já jsem byl vždycky takový odpůrce, ale ono je fakt hezký, když jdete do kopce a tady ta třetí etapa za nás byla teda hodně kopcovatá, i když ty další asi budou taky. A je fakt příjemný, když jdete do kopce a trošku se můžete jako ucucnout jenom vody a prostě jít a máte to po ruce, nemusíte nikoho otravovat, zastavovat, nevypadnete z té flow a prostě furt jdete. Takže to mi přijde dobrý. Nemám jako nic, co bych asi nepoužil. Nemám jako nic, proti čemu bych něco měl. Jediný ten vařič, to vaření mi nějak letos prostě vadilo a když jsem viděl kluky Ondru a Bugiho, jak si dělají v tom Jetboilu a jak to prostě mají nahned, lusk, boom, prostě nemusí tam 10 minut čekat na to, než si udělají blbej čaj. Nevím, jestli mi těch 200 gramů za to stojí nebo ne, to zvážím. Jestli bych něco přidal nebo ubral do příště, já jsem asi spokojený takhle, jak to mám teď. Jako samozřejmě, když vyjede nějaký hezký nový spacák, karimatka nebo něco, co mi přijde zajímavý, tak bych to chtěl určitě vyzkoušet, ale jinak s tím gírem jako taky, možná s tou karimatkou ještě budu trošku laborovat nějak. Nevím, přijde mi, že taková ta zelená, kterou má Bugi, na tý se mi vždycky spalo nejlíp, ta stará termareska, která už se neprodá, jí pořád mám. Nevím, možná zkusím to Nemo, teď vydalo nějaký nový karimatky, taky určitě mrkněte, co na tom pod 7 kg tam je maj a možná by byl lepší. Na tý Nemo oranžový, kterou jsem měl na první etapě, se mi spalo dobře docela. Jo, ještě jsem zapomněl poslední nejdůležitější věc, prosím vás, sedím na Eva Pěně, je to ta stejná Eva, která se mnou prošla všechny etapy. Vypadá takhle, ale já ji mám rád, je to moje holka. Je to nejlepší věc, všichni kluci má, je nejlepší, takže tak. Každopádně, to bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že vás bavilo. Pokud byste chtěli vidět celý seznam přehledně, tak dole pod videem máte link, tak se tam můžete podívat. Tam máte link na tady ten můj gear list, možná tam to ještě okomentuju trošku víc. Doufám, že vás tohle video bavilo. No a doufám, že se vidíme příští týden u další nálože videí ze stezky a máte se na co těšit, protože vás čeká třetí etapa.
A za nás je to zatím nejkrásnější, ale taky nejnáročnější etapa. Tak doufám, že se vidíme příští neděli. Mějte se a díky. Čus.